Vánoce, Plecháčová, Mejdrová, Blehová. A hlavní zástupce, ten je Jo, mám babičku. Majuju. Majuju. Ano, nechci tady. Co? Nechci tady. Na přijede ještě. Nechci. A tady bylo, jak si bylo. Ale my jsme tady zpátky. Oni už jiné jsi. Jo, tady je to. Jo, tady už jiné jsi. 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 Jo, tady už jiné Vyšel do. Dvojice absolvovala bez kresných bodů v čase.